velká gratulace. Pozadí zabil tamhle. Jak hodnotíš svou cestu turnajem a jak jsi byl spokojen se svou hrou? Hrál jsi svoji nejlepší životní turnajovou hru dnes? Dneska řekl bych, že jo. Nevybavuje se mi vyloženě žádná chyba. Možná v head-upu bylo pár takových kólů, kdy jsem koloval s ace high nebo s nějakým nízkým pádem proti soupeři, který blufoval hodně málo. Pak už jsem to nevydržel a nějakou malou sázku jsem kolnul, co jsem možná měl zahodit, ale určitě to nebyl žádná velká chyba ve velkém rozhodujícím potu, nic takového, takže jsem super spokojený se svou hrou a výsledkem. V kterém okamžiku jsi začal věřit, že vyhraješ turnaj dneska? Hodně věřit jsem si začal, byly dva klíčové okamžiky. Když jsem vyhrál Kingy proti Queenám za 9 milionový pot, to byla půlka čipu ve hře, tuším, když jsme byli 4, tak to byl ten první okamžik a potom druhý okamžik, když vypadl třetí hráč, Švéd Stefan Matson, který hrál líp než můj pozdější heads-up soupeř a jakmile jsme se dostali do heads-upu tímhle Izraelcem, tak jsem si věřil na to, že bych měl většinou vyhrát i s menším stekem. Souvisím otázka, který soupeř byl pro tebe nejtěžší? Pravděpodobně to byl švédský hráč Matson. Rozhodně ten Švéd Stefan Matson, pro něj to bylo dost o štěstí ten turnaj, určitě hrál velmi dobře, za začátku měl štěstí, kdy trefil Esta proti Jackům a Queeny proti Esa Jack, takové coolwatch situace a dostal velký stack a pak měl smůlu v coolwatch situaci Queeny proti Kingu a potom později v nějakých showdownech. Rozhodně to byl on a z těch dalších dobrých hráčů tam byli Francouz, čtvrtý Anthony Roux, Luca Pagano, ten skončil tuším 6. Tíhle tři vyčnívali. Cítil si větší sebejistotu potom, když si vlastně hrál v krátké době druhý finálový stůl, respektive cítil si nějaký větší respekt soupeřů, jakož věděli, že si už nedávno byl na jednom finálovém stole v Portugalsku? Je to možné, že mi tohle pomohlo u soupeřů, o tom jsem nepřemýšlel. Pro mě, abych řekl pravdu, tak jsem necítil nervózní, necítil jsem trému ani v tom Portugalsku. Až mě to překvapilo, jak jsem na obou těch finálových stolech zůstal klidný, hrál svoji hru a nenechal se znervózňovat nějakýma věcmi okolo. No. Jak vnímáš vzrůstající popularitu kolem té osoby v médiích a tak dále? Jak se s tím vyrovnáváš? Je ti to příjemné nebo nemáš s tím problém? Uvidíme, co začne teď. Nejsem ten typ člověka, který by to vyloženě vyhledával, ale nějak se s tím vyrovnám. Myslím, že nějaký rozumný vztah k médiím je součástí toho být úspěšným pokrovým hráčem, zvlášť těchto turnajů. A funguje to v symbioze, že média pomáhají mě a já pomáhám jim. Na jaké turnaje se v nejbližší době chystáš? Vidíme tě na Bahamských ostrovech na PCA turnaji? To ještě nevím, samozřejmě tím, že jsem teď vyhrál, tak ta pravděpodobnost, že tam zajedu, určitě vzrostla a jinak to bude EPT Deauville, to je koncem ledna a pak byla EPTčka v téhle sezóně, zřejmě navštívím všechna. Teď trošku ke Cash Games. Umožní ti tyto výhry přejít na vyšší limity svý Cash Game hry na internetu, nebo zůstaneš věrný svým limitům a počkáš, až vybudeš bankroll, nebo až si vyhraješ všechno v Cash Game, nebo postoupíš na základě těch výher? Tak ten můj bankroll, já to říkám tak, že ty úrovně hry, které hrajou v Cash Games Online, jsou už dané spíš tím mým skillem a obtížností konkurence, kdy ty vyšší úrovně už hrajou vesměs prostě excelentní hráči světové úrovně. Samozřejmě tohle mi ještě trošku zvedne sebedůvěru, že si na ně možná budu věřit víc, ale spíš se snažím vyhledávat stoly, kde je nějaký slabší hráč a v takových situacích jsem ochotný hrát ty vyšší stakes, ovšem to nastává málo kdy. A co říkáš na organizaci turnaje? Na zázemí, na personál, myslíš, že je to nejlepší série na světě momentálně? V podstatě jo, mě ta série sympatická, samozřejmě jsem asi trošku ovlivněný svýma výsledkama, že to budu vychvalovat, ale ta struktura, všechno, organizace výborná, jsou to profesionálové, kteří to dělají na desítky let pomalu. S tím jsem perfektně spokojený a je to jeden z nejlepších týmů na světě, co tohle dělají. Ještě v krátkosti plánuješ hrát v příštím roce i nějaké lokální český série turnajový, nebo se budeš soustředit na tyhle větší turnaje evropského rázu, respektive VSOP a tak dále. Teď uvidíme třeba na české pokrové tury a tak dále.
českou pokrovou tour už před těmihle výsledky Vilamolou a tímhle jsem plánoval pro příští rok vynechat, že letos jsem tam ještě chodil, ale nějak mě to nebavilo a jsou to takový turboturnaj, že je to úplně něco nesrovnatelného s těmahle většíma mezinárodníma. Uvidíme, jako nebudu je hrát pravidelně, ale když dostanu chuť si zahrát, tak určitě tohle bude jeden z turnajů, kam bych zavítal. Česká pokrová tour, ČSPT, nějaké takovéhle největší české turnaje. Takže jo, díky za rozhovor a hodně štěstí.